Pojď, Semík! Jede, co? Pojď, pták. Semík! Semík! Simi, tamhle prosím tě na té boudě, co jsou tvojnice, tak tam je rozporka. A ve stáji je řetěz s háčkem a na druhé straně s vočkem pod držení, pod držákama, co je ta. Semi! No? A teď si dáme tu naši. Sedí sokol na javory. Hezký potlesk Milanovi, děkujeme. Úplně super. Dáš si pivo? Dáš si pivo? Počkej, tak si to. No ne, ne.